Vítejte, vážená Bukovská kaso, vítejte stárci letošních chodů, domácí i přespolní. Vítám vás jménem svým i jménem obecní rady. V loňském roce nám bylo smutno o tradičním slavení našich chodů. Každý seděl doma se zakrytou se smutkem. Letos jsme s hasiči i obecní radou dlouho mudrovali, jak to udělat, abychom ti naše hody co nejlépe oslavili. Přišli jste za mnou o právo slavit hody požádat. Já vám ale musím před povolením ledasco nakázat. Jste krásní v buchlovském kroji nastrojení. Hrdí na to buďte a podle toho se k němu chovejte. Vínečka či slivovice popíjejte jen tak, aby vám k veselosti či k zahřátí byli, ale zároveň tak, abyste vám smysly nezamlžili, síly neochabli a nohy nezamotali. Pořád pospolu držte a stárky si hlídejte, aby vám přespolní práva nevzali a vy, abyste z toho ostudu neměli. Muzikantu si hleďte a že vám po celé dva dny budou hrát do kroku a veselosti, si považujte. Za pohoštění vždy úctivě poděkujte. Šohají, svoji děvčice si hlídejte a hodiní na ně buďte. Růžičku darujte, samotné je nenechávejte. Mluvím z vlastní zkušenosti. A vy děvčice, šohy je držte trochu zkrátka, aby místo hodového tance nepředváděli jiné taneční umění. Všichni, kdo u domu chasu pohostit chcete, raději ven vyjděte a dobrotu nabídněte. A na hodové zábavě všichni hasiče poslouchejte, haderky na ústech mějte, ale pořád se pod nima smějte. Opatrnost na mysli radši mějme, doktorom po hodech víc práce nepřidělejme. Milí stárci a stárečky, vzali jste na sebe zodpovědnost, že hody proběhnou tak, aby se na ně jen v dobrém vzpomínali. A já vám přeji, aby to tak opravdu bylo. Za takové se ani my stydět nebudeme a veselé se s vámi pobavíme. Budíš tedy, ať jsou ty naše martinské hody zahájeny a slaveny, jak se patří. Thank you.